Dobrý den. Mistryní v parkouru je Katka Holerová, která dneska přišla k nám, aby nám ukázala nějaké její fígly a ukázku, jak se ten parkour vůbec skáče. Je to mistryně světa, která opravdu umí bezvadně skákat. Tak se na ní pojďme podívat. Další skok bude přes energetický nápoj Big Shock. Vydává okolo sebe energii, která může vyvolat i to, že si Katka může pěkně rozmátit čumák. Tak se jdem podívat. Mistryně světa. Skákat parkour je fakt síla. Čau.